Je tam. Toho kmenu viděl mě. Tady. Ne, neviděl, on běží furt na to kremator. Pod tím stromem někde vpravo, všech keři už. A někdo třeba víc vzadu. Ne. Ne, tam někdo u té cesty. Přede mnou kroč. Před lodí tady skoro už. Aha. Doprava furt tak nějak míří, jde přes vodu, zkusíme. A já to nevidím. No, klidně střílej, jo. No, budu střílet teď ve vodě. Někdo u bose. Miss. Hit, dead. Pres. Prostřed vody, no. Podevno, pod vody. Strom. Dead. Na visky. Okay. Jsi se tam nezvedli? Nevím, no, to byl červený, no. Oh, to znovu ver. Snadně, to bylo to nitro, no. Myslím, že tu nikdo není, no. To byl fakt kusy, nejde tam už. Bílé rukavky byly vevnitř, no to zabilo on toho bossa. Tam naproti šim to nebylo on. Naproti šim? No to bylo on asi. Jo, jsem na ty rukavky, no a tam bylo tož něco bílo. Ne, on bude čekat na revive možnost, no. Celá běhala, jde ho zvednout. Já mám ty. To má extrakt, takže. Whatever. Co je dobrý spot. Zrovna tady v tom prkně šlo vidět. Nitro nebo do... Spadlo mě rozstřih vyzvedl. Pokud jo, tak to má jiné stajn. No, teď to furt leží. Už běží ke mně. Hit. Hit. Zvedlý, no. Jo, ten, zvedlý. Ten bude zraněný, ten druhý. Ne, furt má to baneš. Ne. Jo, doprava šel někde. Když. Čeká. Dead. Aha, hit. Byl tam bílé rukave. To pěkně oběhl tady. Jdou mě tady v těch vlaků. Já tu přímo zatím modré vlaky, no. Dva možná dokonce. Dívám nohy zatím. O, shit, je to běží ke mně. A mají červené klučko. Možná už vybrali, no. Dead. Dead. Vypřede mnou za hlaky. Dead, díky. Barátku jedna. Vlevo. Za loďkama. Doprava. Hit. Škoda. Jsem mu skoro tažil. V okně. Za barákem doprava. Ah, sakra už. Tu tam venku. Dovnitř.
Hit vlevo. Škoda. Zel. Krva co? To třetí. Venku, hit. Vlevo. Škoda, do toho zaběh. Kde? Hit. Škoda, travo. Barot má... On ti prosím tě, co děláš vedle Baroch? Dva zvednutí tam, jak jsme byli. Běží blíž. Za potom, že ten mi... Co jsi zabil? Co jsme zabili? Oni. A druhý je víc vpravo vzadu. Za stromama. Tady jeden a druhý vpravo. Tak a dobrý. Doleva. Oni asi taky no. Absolutně. Víc dole vašli. Tady za tou hlínou. Ten ho doprava šel, bom doktor. Zvleva za jeden druhý. Taky běžel dozadu. Bom doktor vpravo, hladně. Doktor se blíží blíž k tobě. Tak. Netrefím se s ním, taková lama, to není možné. Dead, bom doktor. Druhé. Třebím. Jo. Vidíš to asi hodně vpravo, za cestou vpravo. No a baro střelím. Jo, a skoro cesta vpravo od extraktu. Za stromem tam je. Jo. Postroj. Jsi doleva. Že tam nejsou hlavy. No doufám, jo, jo, jde to vůbec. Čisto. Tato ženská zase. V té rovině. Dozadu běží. Ženská chlap, tier 1. Tady. Bounty je... Fakt, Bounty je furt ve vnitř, bacha. Možná nastavíš. Zastřelit s někým jiným ještě mezi tím. He's gonna go on here. No tady, nic nebo, ne, no vyskyn za tím kopcem. A zase ti dva horašujou. Vystřel. No já nevidím, tři za tím kopcem. Oh, mám kraučo. Jdu pravou stranou, kdyby vyběl. Dead, je tam? Dead, hit. Tam hit, dead. Dead. Max. Zadní, zadní, vybíhaj van. Okay. Přede mnou. Bílý a... Hit jedno. Jsem ready, ale nevidím. Run. Hit. Hit. Pušujeme možno. Klečil se tady jeden. Jeden. Za to zdí někde. Jo, vylečil se znova. Prvá strana. Hit. Hit.
Dobra. To zazdí furt lak. Hned. Tím čist. Je tam, 15. Už se blíží možná. Ne. Nebo za mít jeden, tam je za stromem hit. Za kopcem asi. Jeden je víc vpravo za vlakem hnedka. Aha, jo, už to obíhá někde. Už je mě druhá, přímo přede mnou. U koleji. Hit. Mám nanking. Dead. Za vlakem někde byl. Fuck, přede mnou. Přede mnou. Tak. Fuck. Doleva to hazy. Ok. Hajzlové. Máte za to kepení.